Vítejte všichni, kteří jste se teď připojili, anebo kteří sledujete živě na YouTube. Dnešní setkání je poslední ze šestice setkání takzvané série Mission Spring. A jak jinak, musíme ho zakončit trošku jarně, konečně jarně. A takže tématem je stromy a krajina. A to za mnou skutečně není počítačově vyrobený background, nějaký umělý background, skutečně to jsou reálné stromy a reálná příroda a já se budu možná i snažit vám to dokázat tím, že se nějak budu posouvat. Takže zdravím z centra Českého středohoří a vítám všechny, nebo vítám ty, co jste se teďkom připojili. A vítáme taky mezi námi doktorku Romanu Michálkovou, která je profesorkou krajinářské architektury. Možná ti dám hned slovo, jenom když se představíš vlastně, co přesně děláš na nějaké fakultě, co je tvoje role. Tak jo, tak zdravím všecky po drátu. Po tomhle semestru to mám docela nacvičený. Jinak teda vystudovala jsem obor, který se jmenuje zahradní a krajinářská architektura a v současné době působím na Pražské fakultě architektury, kde učím studenty poznávat stromy, což je předmět, který se jmenuje dendrologie. Úžasný. Tak děkujeme moc, Romano, že jsi dneska naším hostem. Ten pořad bude asi hodinku, posledních 15 minut máme schováno na vaše dotazy, takže můžete psát tady do chatu a budeme se bavit o stromech a krajině. No, já začnu teda takovou otázkou na tebe, protože vlastně to je hrozně zajímavý obor. A já, když jsme si to představovali, tak jsem se cítil, že opravdu mám privilegium se o tom s tebou povídat už takhle dopředu. Já jsem pár soukromých setkání, ale řekni nám, jak se k tomu vlastně dostala, nebo takovou krátkou verzi, třeba se ještě pak dostaneme k další rovině toho příběhu, ale vlastně jak se člověk stane krajinářským architektem. Tak on je to obor opravdu málo známý, upřímně řečeno, ani já jsem o něm dlouho nevěděla. Začala jsem vlastně studovat klasickou architekturu v Praze a pak jsem se k tomhle oboru dozvěděla, tak jsem na něj přistoupila a rozhodně toho nelituju. Jedna z úžasných věcí například, že rodilý Pražák se odstal na vesnici a stal se kolejákem. A jako musím říct, že jako jenom to studium bylo opravdu skvělý, že jsme tam měli opravdu skvělou partu lidí. Člověk studoval v přírodě a i ta práce mě baví, takže je to zajímavá práce, že jakoby, pozor, není to teda jenom o těch stromech, je to i že plno jiných zákusních věcí, ale jo, jako jsem ráda, že ta práce s přírodou je nádherná. Mm-hmm. Výborně. A musela si pracovat skutečně jako na mnoha zajímavých projektech. A tak jaké jsou takové zajímavé projekty, na kterých jsi pracovala? Co je výsledkem tvého projektování? A měla bys teď možnost sdílet, takže pokud budeš chtít sdílet nějaký obrázek, určitě můžeš. Tak vlastně za tu dobu, co to dělám už více jak 20 let, tak jsem toho udělala opravdu hodně, protože celou tu dobu se opravdu věnuju tomu projektování, kromě té své pedagogické činnosti. A dělala jsem řadu rodinných zahrad, nebo taky i různý projekty pro města, pro vesnice. A kdybych měla teda, je toho hodně, ale zastavím se u takových těch svých srdcových záležitostí, že dělala jsem i několik zámeckých parků, a na ty opravdu ráda vzpomínám. Třeba jakoby zajímavý, když jsem dělala, ale to byla jen taková spíš jakoby inventarizace zámeckého parku na Kozlu, tak to bylo ještě v mých počátcích a to ještě nebyly digitálně zpracované všechny podklady na internetu, takže
můj podklad byla prázdná katastrální mapa, a která měla jenom hranice, a tak se parád pak vymyslelo, že se udělají letecké snímky, takže kvůli mě vyletělo letadílko a fotilo zámecký park, abych já pak mohla tam mapovat stromy. Takže to byl jeden z takových mých zajímavých projektů, ale kom teda nazdílím obrazovku a řeknu o dalším zámeckém parku, co byla co taková moje srdcová záležitost. A teďkom doufám, že vidíte. Ano, myslím, že vidíme něco. Jo, to je vždycky kontrolní otázka, co jsem dávala svým studentům při výuce externí. Tak, tady to je zámecký park ve Svinařích, to je taková malá vesnice na Karlštejnsku, a tady máte letecký pohled, jak to vypadalo. Vlastně tady vidíte takový ty zbořený budovy a pak takový ty stromy, to je ten původní zámecký park, a pak je tady ještě louka, která tam byla jenom taková spíš rozmočilá louka. No a takhle to vypadalo, když se to pak zrealizovalo, taková ta zarostlá a rozmoklá louka, to je taková tady ta nová výsadba. A pak teda tady vidíte ten park zámecký, jak se obnovil, nádvoří se krásně vybudovalo. A to je taková jedna fotka, jak to vypadalo, když jsem tam přišla, jak to bylo zarostlý různýma dřevinama. To vepředu jsou kopřivy, kterýma se člověk musel prokousat. No a tak tady, abyste viděli, jak vypadá pro představu, jak vypadá takový ten projekt krajinářského architekta, tak nejdřív to musí projít a zmapovat všechny stromy a vyhodnotit je, jak jsou dobrý, jak jsou zdraví, který ponechat, který odstranit a tak dále. No a tady pak vypadá návrh, kdy tam prostě něco proberete, něco dosadíte. Tady se budovalo bludiště a různý takový zajímavosti. Vidíte seznam, že se tam dosazovalo 50 druhů dřevin. No a tady jsou pak takový pohledy, jak toto už se ale teda pročistilo z toho nejhorší džungle, že vidíte původní stav a pak navrhované řešení, jak to tam bude. No a tady mám ještě jednu takovou, jeden ze svých posledních projektů, to uprostřed Malých Svatoňovic, rodiště Karlu Čapku, byl taky takový zarostlý poros, což byl jejich park. No a tady pak vidíte takový, jakoby, jak je to dílo krajinářského architekta, že udělá nějaký návrh, ten původní stav, kdy je to teda nic moc, a pak teda jako jak to začíná v tom poslední sloupku, se tam rýstují ty cestičky a různý ty prvky a tak dále. V té poslední řádce tam máte vybudovaný úžasného takového přírodního divadla, ale to ještě realizovaný není, protože na to se zatím hledají peníze. No a pak tady máte další takový, jako jak to prokoukává z roští do kultivovaného prostoru, jak zahradníkům, bratřím Čapkům se tam vysazovaly květiny kolem jejich pomníků a podobně. Na té poslední řádce máte nepřístupná cestička, zarostlá, jak prokoukla, stalo se tam takový centrum, kde v zimě je betlém. No a takovou ještě jednu hravou věc, že to jsem dělala taky nedávno, jakoby přírodní dětské hřiště pro děti, kde jsou tunely z vrbového proutí a průleska, sklád a tak podobně. Že takové ekologické přírodní hřiště pro děti. To je takový stručný letem světlem přehled o díle krajinářských architektů. To je úžasný. To musí být moc hezký, když člověk se po nějakých letech nebo třeba měsících vrátí na to místo, který projektoval, a vlastně vidí ten produkt své činnosti, vidí to ovoce svého snažení, musí to být hřejivý, takhle ty věci vidět. Tak rozhodně věřím, že někteří z nás se na ty místa podívají. A vlastně už si trošku zmínila, jaký byly ty počátky toho projektování a jaký byly ty kuriozity, ale
Co se týče stromů jako takových, tak v čem jsou vlastně zajímavé, nebo jsou, jestli nám můžeš trošku o stromech něco říct, po případě, jestli máš nějakou svoji taky zajímavou sbírku vizuální. Jo, jako určitě. Moji přátelé říkají, že jsem deformovaná profesí, ale že je to prý hezká deformace. Že bych vám nazdílela zase nazdílela takový, jak prostě kudy chodím, tak tudy fotím stromy. A zase teda jsem se chtěla zeptat, OK, zase vidíte? Vidíme, vidíme. Jo, dobrý. To je vždycky kontrolní otázka. Ano. Takže stromy. Prostě stromy jsou nejrůznějšího tvaru a co jakoby jich doporučila ostatním, když třeba vyrazíte do hor, tak všimnout si tam třeba nějaké zajímavé borovice nebo zajímavá může být třeba jenom obyčejná dříza na Šumavě. Potom zajímavý jsou různý stromy v takových těch zámeckých parcích. To je například cedr v Anglii, ale zajímavý jsou určitě i třeba stromy u nás, tady to je se v zámeckém parku Kroměříši, obyčejná česká lípa. Zajímavý ale jsou i takový ty starý stromy. Na stromech je úžasný to, že vlastně jak jsou starý, tak i když jsou už třeba trošku částečně odumřený, tak ale furt mají svý čaro a furt vytrvale žijou dál, bojujou. Vlastně úžasný jsou i takový ty památné stromy, které jsou starý, polorozpadlý, ale furt nádherný. No ale hezky může být třeba platan v pražské Stromovce. A vlastně tady to je strom, který je starý 2000 let. Takže to znamená, na začátku našeho číslování našeho letopočtu, tady ten stromeček zapadl do země a začal růst. No ale oni jsou zajímavý, třeba se i takový nějaký starý strom zase na břehu potoka někde v Čechách, který už je taky starý, porostlý mechem. Stromy mají své kouzlo i v zimě, když upadne listí, obalí je jinovatka, zasvítí do toho sluníčka, tak úžasná romantika. Stromy jsou úžasný tím, jak jsou proměnlivý. Co předchozí jste viděli v zimě, na podzim vybarví, na jaře zajímavě zakvetou. No a úplně nejúžasnější jsou lesy. Tady to je takový pohádkový les, ale to je opravdu moje fotografie. To jsou původní lesy na Kanárských ostrovech. Takže takhle vypadaly lesy, když ještě v nich neřádili lidé. Bo zase ještě jedna fotka z těch původních lesů. A tady to je zase původní les v Hobytí krajině na Novém Zélandu. Ale jakoby důležité je si uvědomit, že kouzlo má i třeba zase obyčejný les na Šumavě v nejhnusnější období roku, jako je listopad, když vám do toho padne mlha, zasvítí sluníčko, romantika v pohledání. Ale svý kouzlo má i třeba bukový les v době koronaviru. A dobrý je si taky třeba všimnout, že úplně jinak vypadá jehličnatý les nebo lisnatý les, hlavně na podzim, když začne barvit. A úplně jiný jsou třeba březový lesy na severu Evropy. A úplně jiný jsou lesy o kus dál, které jsou zase jenom borovicový. Úplně jinak vypadají borovice, když
Jsou to borovice na břehu moře, na jihu Evropy, takže tady jste měli přesouvání ze severu Evropy na jih Evropy. A furt je to borovice. No a stromy umějí takový různý úžasný věci, jako třeba stromy, co rostou ve vodě, tak mají na to takovýhle přizpůsobený zvláštní kořeny. Nebo tady se kamarádějí dva totálně rozdílný stromy. Tady srostl smrk s bukem. A stromy vůbec umějí úžasné věci, ale to by bylo na jednu celou dlouhou přednášku. Tady vidíte krásnou regeneraci toho stromu, jak prostě obráží a místo jednoho kmene tam udělal spoustu. A nebo možná jste slyšeli, že jakoby jehličnany mají tu vlastnost, když přijdou o špičku, že otočí větvičku a udělají nový, tak tady to je jedlen, která je stará a opravdu těch vršků otočila víc. Nebo stromy dělají takovou, že většinou rostou nahoru a někdy se naklánějí. Někdy se naklánějí víc, že rostou proti vlastně zákonům, jak by měly růst. Někdy rostou fakt takhle vodorovně. To opravdu není Photoshop, to je moje vlastní fotka, že stromy rostou takhle na skále. No a stromy se taky ohýbají ve větru. A občas můžou být i užitečný, ale teda tady to z mýho profesního hlediska do těch stromů by se teda takhle vrtat nemělo. No a tady to je úplně úžasný příklad v jedné vesnici v Čechách, kde prostě přistupili zase naopak ke stromu tak šetrně, že mu udělali díru ve střeše. Ten strom tam opravdu roste několik let, je s tím kolem okolo a furt takhle krásně roste. No a co je důležitý taky u stromu naučit se takovému určitému úhlu pohledu. Tady to je strom na skále. A tady to je ten samý strom v tu samou chvíli, ale focený z jiného úhlu pohledu. Tak to byla malá exkurze do života stromu. A takový trošku, abych odpověděla na tvoji otázku, jaký jsou stromy, podle mě jsou úplně úžasný. Mně se hrozně chce šťournout do té poznámky, že o stromech, nebo že stromy umějí vůbec zajímavé věci. Můžeš vyvrátit nebo potvrdit podezření, že stromy spolu umějí nějakým způsobem komunikovat? No, o tom vědci bádají. O tom vědci bádají a jakoby zatím ty vědecké výsledky vycházejí, že určitě jo, že mají nějakou komunikační schopnost. Zřejmě to nějak jakoby asi přes kořeny, protože když je člověk v lese, tak vlastně v podstatě i ty kořeny se zrůstají a je to tam pokrytý. Jednak ty kořeny stromu, potom jsou tam že ještě takový ty houbový podhoubí. Určitě uměj. A ono je totiž takový i, že vlastně ty stromy jsou hodně málo probádaný, protože je to i v lidské přirozenosti, že jo, bádat v takových těch důležitých věcích, jako je medicína, což je že jo, samozřejmý. Takže u těch stromů je ještě hodně věcí, velká výzva, ale je to takový zajímavý, záhadný. Jako nechci to nějak, jako by tomu přidávat nějakou velikánskou důležitost, nějakou školu mystiku, ale jako určitě je to živý, jsou to živý bytosti a říkám, vědci dokázali, že zjistili, že když udělá něco na druhém, na jednom konci lesa, tak že ta informace se přenese okamžitě rychle na druhý konec lesa. A to jsou opravdu jakoby vědecké jakoby zkoumání v nějakých německých univerzitách nebo kde. To není, že na internetu psali. Ano, ano. Super moc, to je hrozně zajímavý. A ještě zpátky k té architektuře, když architekt plánuje třeba nějaký prvek ve městě nebo budovu,
udělá se třeba nějaký 3D model a podobně. A jako zpravidla to, co pak vznikne, tak je velmi věrné tomu, co teda naplánoval. Ale u těch stromů si dokážu představit, že to musí být trošku taková alchymie v tom, že vlastně on nějak roste, že jo. Jestli třeba pár poznámek k tomu máš, jak to teda vlastně funguje s tou, nebo co všechno, jaký všechny faktory musíš vlastně zohlednit, když přemýšlíš o tom, jak navrhnout třeba park nebo zámeckou zahradu. No, krajinářští architekti říkají, že stavební architekti to mají jednoduchý, že ty nakreslej barák, navrhnou, dům se postaví a je hotovo. Zatímco u nás my, že jo, přijdeme, navrhneme, nakreslíme, vysadí se a tím to vlastně všechno začíná, protože ten stům začíná růst. A ono je to taková, jako je to v něčem těžké a v něčem i zase nádherná výzva, že musíš přemýšlet o tom prostoru, jak bude vypadat, když ten strom bude malej, ale zároveň tam musíš zohlednit i tu finální velikost, který se třeba stejně ani nedožiješ, ale že musíš tam počítat s tím, že musíš počítat s tím, že na začátku to bude malý, tak aby ten prostor vypadal dobře, když tam bude ten malej vysazený stromeček, zároveň, aby ten prostor vypadal dobře, když už bude v té finální velikosti, zároveň, aby to vypadalo dobře v tom mezistupni. A ještě tam člověk musí pracovat s takovou tou úžasnou vlastností stromu, taková ta proměnlivost. Člověk musí přemýšlet, jak to bude, jak ten strom kvete, jak barví, jestli potřebuji nějaký strom, jestli tam chci pracovat s tím, že mi to tam hodně pokvete, nebo jenom decentně, nebo v jakých barvách. Tak on to musí všechno sladit dohromady, aby ti to jakoby bylo slazený, ten, jako ten hlavní strom, ty ostatní. A když to kvetení je takový nejjednodušší, já bych řekla, že nejtěžší je takový to pracování do té budoucnosti. A taky taková další věc je, že člověk vybírá ten strom s tím, že první má takovou tu, že jo, jako každý architekt, takovou tu ideu, co by se mu tam líbilo, se třeba velký strom s nějakýma drobnýma listama, nebo nějaký třeba světlej strom, protože to tmavý prostor. A třeba ten světlej prostor si řekne, tyjo, tam, teda ten tmavý prostor, si řekne, tam bylo hezky ten světlej strom, třeba si ho světlej, úžasně je světlý strom, je bříza, takže ho má bílou kůru, jenže on je to tmavý prostor a bříza potřebuje sluníčko. Takže je to vlastně takový, že člověk má jednak tu ideu, takový ten vzhled toho stromu, to je první krok, a druhý krok, že to musí napasovat do těch podmínek, aby tam ten strom rostl. Že prostě každý strom potřebuje ty své podmínky k růstu a když je nemá, tak jako nemusí tam třeba, jako, že by vůbec nerost, ale že tam tak nějak jakoby třeba schcípá, živoří, no pak to za chvilku stejnak zabalí. Takže to takový, jakoby člověk pracuje s tím estetičným, ale zároveň i s tím praktičným. No, to tam je, to zní jako, že tam je hodně proměnej a o to víc teda máš obdivu určitě ode mě a věřím, že nejenom. A jen tak pro zajímat, existují třeba, co když strom začne nějak růst třeba právě směrem nebo tvarem, jakým se třeba nepočítalo, jestli existují nějaký rovnátka, ne na zuby, ale na stromy. Něco takového. Tak, no, to je pak zase právě to o těch stromech, že jsou stromy, které potřebují ty své stanovištní podmínky, že některý chce sluníčko, některý chce stín, tak zase jsou stromy, které dobře snášejí řez a zase stromy, které ho nemají moc rádi. Ono vlastně, když se člověk podívá jakoby trošku do historie, takže určitě víte, že jsou že jo, zámecký parky alias Versailles, kde prostě ty stromy tvarovaly a řezaly. Pak zase byly že jo, období jako ty krajinářské parky, kde je například zase totálně nechali. A takže vlastně v podstatě zahradníci tvarovali stromy od jak živá, akorát, že někdy to bylo víc v módě a někdy míň. Ale tam je právě hrozně důležitý to, že nejde to s každým stromem, že na to musí člověk použít ten strom, který to má rád, ten řez, že na něj dobře regeneruje a že se dá dobře tvarovat.
abych nedávala jen příklady z historie, tak třeba dneska se dělá, třeba Holanděni to dost dělají, když dávají do městské ulice strom a ta ulice je malá, tak vlastně jakoby ten strom tvarují na placato. Že vlastně, jakoby, aby se jim ten strom vešel do ulice, tak ho jakoby vytvarujou, že prostě je to jakoby strom ala 2D, ne 3D. Ale to je jako opravdu ten strom se musí řezat, jakoby tvarovat a věnovat se. Takže dá se to, ale zároveň člověk musí počítat, že každá legrace něco stojí, takže je to že finančně další. A nebo se třeba s tykom taky dělají jakoby stromy jako deštní, že se zase ne, jakoby, že se narovnají a že jsou vlastně takový jakoby jenom vodorovný větvičky, že se mu rovnají a stříhají. Dá se všecko možný. Pokud člověk má energii se tomu věnovat, ale tam je i důležitá ta znalost, jo, že s každým stromem to nejde. Třeba no, naše... Hodná na tvarování je docela naše česká lípa. Aha, no vidě. Ještě ohledně lípy, pamatuju si, že jsme se bavili o Václavském náměstí, které čeká nějaká změna a plánuje se tam, nebo co víš o tom, co se plánuje z hlediska no, stromů? To, že jako taky vlastně i říkám svým studentům, že neexistuje dobrý a špatný strom, existuje dobré a špatné použití. A jak jsem třeba říkal, že lípa perfektně snáší tvarování, ale vůbec není kamarádka s městským prostředím. Jo, že lípa je citlivá na znečištění, ovzduší, strašně vadí sůl a prostě jakoby i když se na Václavské náměstí sázel druh lípy, o kterém se ví, že je víc odolný na to městské prostředí, tak přesto ty lípy tam živořej a mám jako nevím, co při té, jako ono, o tom byla velikánská diskuze, protože ono je zase problém, že lípa je český národní strom, do té historické podrahy patří, ale to městské prostředí prostě snáší špatně. To si i vlastně můžete všimnout, že ty lípy v těch městech nevypadají tak hezky, jako nějaká lípa někde uprostřed polí. Nebo v lese. Takže mám pocit, že tam, jako nevím, ale mám pocit, že tam asi lípy, že to vyhrálo to, že tam asi lípy nebudou. Mezitím jsme se přesunuli k jezeru Milada, za mnou možná vidíte Milešovku, tak to je zase trošku krajina povzdálí. A jak vlastně se dají řadit stromy, co se týče stáří? A vlastně už se teda zmínila strom, který mu je 2000 let, ale jaký bychom třeba našli nejstarší stromy v České republice a pak třeba možná i na světě? No, jako je dobrý si uvědomit, že stromy, na rozdíl od nás lidí, se dožívají podstatně většího věku. Mně vlastně stromy se řadí do takových jakoby tří kategorií. Krátkověký, středněvěký a dlouhověký. Ty krátkověký stromy se dožívají 100 let. Takže ty krátkověký stromy se dožívají tak jako my lidé. Ty středně, ty se dožívají tak 100 až 200 a 200 až více. Tam už se řadí ty dlouhověký a že to jakoby v těch našich podmínkách jsou jo, ty lípy, duby. Ale nejstarší v České republice jsou tisy. A sice tisy na Šumavě. A on je totiž trošku problém, že ty stromy jsou tak starý, že jsou vevnitř dutý. Takže jako počítat ten jejich věk je to takový, jakoby, bych řekla, vědecký odhad, i když se že samozřejmě snaží pro nějakých těch vědeckých metod. Ale odhaduje se, že ty nejstarší stromy jsou nějakých těch 1500 v té České republice. Ale kdybychom to vzali celosvětově, tak nejstarší strom na zeměkouli je borovice. To je v Americe a ona vlastně se jmenuje jakoby česky borovice dlouhověká. A tam zase taky, ono je to takový trošku torzo, přece jenom ten strom, takže
když si člověk čte různý, jakoby fakt vědecký články, tak je to tak nějak 4750 let, a jakoby plus mínus. Kde oni to furt přeměřujou a pokaždý dojdou trošku jiný číslo, ale rozhodně je to víc než 4500 let. Ale to místo Tuborovice nenajdete, to z její ochraně to místo je utajený, takže jako žádný turista tam nesmí. No a to je, že jo, taková ta fakt nejstarší strom, ale pak jsou třeba takový na severu Evropy, tak ale tam je to takový, jakoby právě, jak jsem ukázala ty obrázky, že jakoby strom regeneruje, tak že tam jsou stromy, které jakoby ty kořeny zůstaly, ale že furt jakoby vyrůstají, tak tam se odhaduje, že je to nějakých 9000 let asi. Ale jak říkám, jo, tam je ten problém, že to vlastně jsou ty kořeny, ale že ty na těch kořenech, že to už vlastně několikátej strom na stejných kořenech. No ale určitě, jak jsem vám ukazoval ten strom z toho Nového Zélandu, ty 2000, tak 2000 let je v pohodě. 2000 let jsou třeba z nějaký olivy v Izraeli nebo na Krétě, na Kypru, takových těch, abychom zůstali u nás doma v Evropě. Takže 2000 let v pohodě. V pohodě. Tak to jsou, to se ani nedá říct stařečci, protože z jejich pohledu vlastně třeba úplně... Úplně ne, ale je to teda úžasný, protože vidět strom, který zažil Alexandra Velikého, nebo nebo si říkám v tom Izraeli, ty stromy, co jsou 2000 let starý, tak zažili Ježíše. To je úžasný. To je úžasný. Takový živý svědci jsou v Ukrajině. Výborně, když trošku ještě přijdem na tu osobnější rovinu, jaký máš oblíbená zákoutí, nebo co jsou pro tebe takový místa, ve kterých je ti dobře a ty prostě jakožto odborník na tohle téma, tak jo, co ti rozehřívá srdce, co se týče přírody. No, já se přiznávám, že miluju hory, vysoké hory. A to mám možná i trošku po svých rodičích, ale že jakoby, že jo, ta naše zeměkoule už hodně znamenává tu naší lidskou činností, ale tak nějak mi připadá, že na těch horách jsou takový poslední zbytky opravdu té původní přírody, ale taky na těch horách miluju právě to, co máš ty za sebou, takový ten úžasný rozhled do krajiny. Čili když se člověk fakt dostane na ty vrcholky hor a když on vidí ty dálky, a taky mě strašně fascinuje takový to, když je člověk v Alpách nebo v nějakých takových těch horách pořádných. A když on vidí, že jo, takový ty masy skal, jak jsou, že jo, vlastně zvrásněný. Si vždycky říkám, ty jo, jako co to bylo za sílu, že ty vlastně ty, jako, že tu masu toho kamení prostě dalo se to do pohybu a zvrásnilo se to. A vždycky to ve mně vzbuzuje takový ty vysoké hory, určitě takovou nějakou pokoru, takovou, že si člověk uvědomí, jak jsme malí a jak prostě je tady nad náma nějaká podstatně větší síla. No a tím si posunula vlastně to naše povídání do té další roviny a vlastně ty máš povědomí o něčem, co tě přesahuje, o někom, jsi křesťanka, jak jsi křesťanka, co to pro tebe vlastně třeba znamená i profesně, jak to nějak vnímáš, nebo... No, já si vždycky jako uvědomuju takový to, že vlastně, že jo, já jsem ten krajinářský architekt, ale já si vždycky říkám, že vlastně jakoby největší architekt v tomhle Pán Bůh, který to vlastně všechno stvořil. A ve mně to vždycky i vzbuzuje takovou určitou jakoby pokoru nebo i zodpovědnost, když si i na začátku Bible je, že nás sem Pán Bůh postavil a že se máme o tu zemi starat. A tak si vlastně uvědomuju, že opravdu
bychom se o ní měli starat a být opravdu dobrými hospodáři. To jednak. A pak taky vlastně i vždycky, když něco navrhuju, tak si říkám, jako že ten nejlepší architekt a zahradník je Pán Bůh a jako, že jo, co já tady vymýšlím, že přiznám se, že vždycky, že tak nějak jako se i takový modlím, aby mi Pán Bůh dal moudrost, protože on opravdu tomu nejlíp rozumí. A jako on, že jo, nejlíp ví, jak to všechno funguje, to já jakoby jenom tak jsem takový malý zahradníček ve srovnání s ním. Ale zase je dobrý si uvědomit to, že jakoby my i máme tu schopnost být dobrými hospodáři, protože že jo, dneska se hodně tak mluví o tom, jak je ta země od nás zničená a tak dále, což je pravda, ale zase, když se člověk podívá na krajinu jižních Čech, tak to je vlastně všecko umělá krajina. To bylo předtím, než tam přišli ty rybníkáři, tak to byla prostě bažinatá krajina, která naprosto nebyla k ničemu. A oni tam vybudovali úplně úžasný, důmyslný systém rybníků. A když tam procházíme, tak jo, to vypadá jako krásná příroda, ale vlastně to příroda, kterou vytvořil člověk. Takže Pán Bůh nám tu schopnost dal, že můžeme, když jsme teda citliví k té přírodě. Že vlastně jakoby můžeme opravdu tu zemi spravovat i dobře. No to je ohromně povzbuzující, že, že můžeme a jednak máme schopnost a můžeme a že se to teda i děje vlastně zemi kultivovat k tomu, aby byla hezká na pohled a nejenom teda ty smutné příběhy, které vidíme, ty betonové krajiny, ale jo, ale že i jsou pozitivní příklady, to je úžasné. A taky bych asi přidal k tomu takový obdiv, že vlastně, jestli Pán Bůh je skutečně jako všemocný, tak a stvořil svět a vesmír, tak mohl krásně nám to hezky i posekat a skultivovat a udělat pěšinky a skalky a podobně, ale jak si pozval nás do toho být tím jeho partnerem v té kultivaci a vložil do nás toho tvořivého ducha, aby jsme vlastně z toho materiálu dělali něco hezkýho. Tak to je hezký. A ty jsi vlastně úplně přímo jako u toho, protože když se podíváme do Genesis a do toho prvního příkazu, který ještě daleko, daleko před desaterem, tak bylo vlastně podmaňte si zemi, že jo? Podmaňte si zemi a vlastně ty jsi teda přesně v tomhletom oboru, kdy jako si podmaňuješ opravdu tu fyzickou zemi a je to hezký. Tak to je moc hezký a je vidět, teda předpokládám, že tě to i baví a že to je něco, v čem jsi ráda. Jako baví, ale jak říkám, že uvědomil si i to, že je to krásný, ale zároveň, jakoby, že je to i těžký a myslím si, že opravdu je důležitý, když člověk pracuje s tou krajinou, tam mít takovou nějakou určitou pokoru. Jo, že myslím si, že v tomhle byly lepší naši předkové, možná to, nebo že ono tam měli v něčem jednoduchý tím, že to museli kopat ručně. Jo, my prostě máme techniku, tak někdy máme pocit takovej, běde tam buldozer a bude to jako, jo, že jakoby, jak poručíme, tak bude, ale já si myslím, že jakoby člověk musí tu přírodu jakoby trošku poslouchat, nebo jakoby musí tam přijít na to místo, co vlastně i říkáme našim studentům, že je strašně důležitý, že na začátku tam musí přijít a pořádně to prozkoumat, že jakoby zjistit, jak to funguje, jo? Že tak nějak jakoby na tom místě pobít, zjistit, jak to trošku funguje, aby to vlastně jakoby udělal do té přírody, aby nešel jakoby proti tomu danému prostoru. Že tam nesmí člověk přijít s takovým těm, já jsem pán tvorstva a jak já poručím, tak to bude, ale že to musí tak nějak člověk jakoby tvořit, jakoby dotvářet tu krajinu,
že člověk vlastně může pomoct těma svýma zásahama, když je udělá jakoby dobře na správném místě. A to je právě taková ta určitá jakoby pokora, takový nějaký citlivý přístup k té přírodě. A musí mít taky člověk hodně dobrou takovou, jako třeba si představit, jako jak to bude vypadat, když tam ten strom vysadí, nebo jak jako to tomu prostoru pomůže. Jakoby bych řekla, že máme se o tu zemi starat, a to znamená jakoby tak nějak jakoby jí pomáhat a nejít proti ní. No, být tím dobrým hospodářem. No, vlastně aniž bys to tušilo, tak skoro cituješ mýho tatínka, který mnoho let byl včelařem, a on vlastně měl takový pravidlo, že s každým včelstvem, jednu dobu jich měl i 55, tak s každým včelstvem vlastně se musí pracovat trošku jinak, že každý má svůj charakter a má vlastně respektovat to, na co to včelstvo má, nebo jakou má jako povahu dokonce i povahu. A jo, a vlastně no, taky povídal si s nima, říkal jim holky moje. No, zkrátka, jako byl to jiný přístup, než takový ten průmyslový, skutečně. No, výborně, já mám ještě pár dalších bodů, ale hrozně rychle nám utekla vlastně 3/4 našeho programu, takže vstupujeme do té slíbené čtvrthoďky pro kohokoliv, kdo má nějaký dotaz. Já se podívám do chatu, jestli nějaký je. Myslím, že nevidím, ale můžete klidně buď napsat asi ideálně, protože nahráváme, takže pokud byste mluvili, budete viděni. Ale mám třeba tady poznamenáno, že jsme si povídali a ty si říkala, no, jako kdyby jsme tu krajinu nechali úplně jako jak je, nestali se voní, tak který vlastně druh stromu by třeba by byl dominantní? No, takhle ono. Jo, to je fakt takový ten ekologický vývoj sukcese, že tady, ale nebo takhle spíš, kdyby tady v Evropě neřádil člověk, ne, takhle, že zase ono, se na to musíme podívat, že ty lidi ty pole potřebovali, takže ty stromy dávali pryč, ale kdyby tady nezasáhl člověk, tak vlastně v Evropě by byl nejrozšířenějším stromem buk. A to je vlastně, takže jakoby, a ten by byl rostl opravdu až někde vlastně, někde v Itálii, ne, jakoby vlastně až v Itálii, tam mají jeden chráněný přísně les, který je prostě původní les z buku. Že ono je dobrý si uvědomit, že jako ty smrky nám teďkom žere kůrovec, ale přímě řečeno, kdyby tady, ale za to teda mimořádně nemůžou socialistická perioda, ale za to může průmyslová revoluce, kdy se tady začaly vysazovat smrky, protože že jo, rychle rostly, dobrá dřevina, rychle rostoucí, perfektní, a vlastně jakoby tím se narušilo to, že tady v těch našich končinách měly být ty listnatý lesy, ty smíšený, a my jsme se mohli vysadili smrky. Ono to bylo všecko OK do doby, když najednou začalo pár suchých let a tím se odstartoval malér. Takže tady je to právě takový to důležitý, že člověk nesmí jít proti té přírodě, ale s ní, no. Ale jak říkám, to nám zblbly naše předkové. To je zajímavý. A takže třeba to, že máme, nebo měli jsme donedávno, nebo ještě pořád máme vlastně velmi rozsáhlé smrkové lesy, je to teda způsobeno člověkem, nebo byl v tom nějaký záměr? Ano, člověkem, protože jakoby smrk rychle roste, má docela dobrý dřevo, a právě jakoby se ten smrk vysazoval. Smrk je správně horská dřevina. Že on se vysazoval v těch nižších oblastech, je pravda, že pak jakoby už i ty školky byly v těch nižších oblastech, že se jakoby vysazovaly smrky, ale
Ty smrky vlastně, že jo, se mají, jakoby jak rychle vyrostly, takže brzo se taky mohly, že jo, pokácet. Že na ty bukový lesy, co by tady správně měly růst, tak na to by se trvalo, čekalo dlouho. A ještě, že jo, ty smrky sázely hustě, takže to bylo pak takový vlastně rovný dřevo, bez, že jo, bez suků, bez větví. Takže jakoby, že právě, že jako nastalo pár suchých období a jakoby i fakt, že ty brouci jsou potvory hrozný, ale jakoby, kdyby ty stromy byly zdraví, tak by se jim ubránili. Jenže oni ty, jak nastalo sucho, tak že ty smrky bojovaly s tím suchem, takže byly oslabený, no a to byl impuls pro ty brouky. Že ten stromek byl oslabený suchem, neměl, jinak jako kdyby byl normálně, tak by produkoval plno pryskyřice a vlastně ty brouky by zavalil. Jenže protože ten strom jakoby šetřil svoji energii kvůli tomu suchu, a hlavně kvůli tomu suchu, že ho neměl tu pryskyřici, takže se na něj vrhli, ano, a když už se jakoby, že ho pomnožili v jednom stromě. A tam je právě i taková ta nějaká komunikace, co se jakoby, trošku jakom říkají věci, že nějak jakoby, prostě to pak přelítlo z jednoho stromu do druhého a už je malér, no. No, tak to je asi taková souvislost, která je málo kdy řečená nebo zmíněná, že určitě je to smutný, když vidíme spoustu stromů pokácených kvůli kůrovci, ale asi třeba moc nevidíme, že vlastně spoustu těch lidí bylo prostě bylo vysázeno lidma za účelem, nebo v době asi průmyslové revoluce. To je zajímavý. A ono je, jakoby ono, že opak tupí i, že ty lesy nám tady držají vodu v krajině a totiž to je taky takový, že v té přírodě je všechno hodně propojený. No. A taky, že jo, jak jsem říkala o tom věku těch stromů, tak že jo, jakoby ono je cesta, že jo, zpátky k nápravě, ale je si uvědomit, prostě je to, nebude to zítra, že ty stromy, když se tam tykom vysadí ty správný, tak zítra tam ten les nebude, musíme si počkat. Ale tady jakoby je dobrý se taky uvědomit, že fakt jako tady je důležitý si jakoby počkat a raději tam opravdu vysadit ty stromy, co tam patří a jakoby počítat s tím, že to chvíli bude trvat, než to jakoby urychlit něčím zase špatným krokem. Ono vlastně se říká, vlastně, že lesáci říkají, že sázejí stromy pro příští generaci. Že vlastně to, co my teďka budeme dělat, takový ty dobrý opatření, tak jako zase to jakoby při tom návrhu, že já říkám, že musím počítat s tím, že ten strom vysazují malý, bude velký, tak taky vlastně tykom, jakoby, že ty všechny opatření, si myslím, co se jakom s těma lesama je třeba udělat a tak, takže třeba jakoby myslet z toho dlouhodobého hlediska. To vlastně hrozně moc teď i souvisí s tím místem, na kterém se nalezám, protože za mnou to jezero Milada, to je rozsáhlý, na dílku to má asi 3 kilometry a je to mezi Ústím nad Labem a Chabařovicema. A je to vlastně zatopený povrchový důl. Ještě před 10 lety to skutečně byl důl se vším všudy. A dlouho se to naplňovalo a teď vlastně všechny, ten břeh, ten rozsáhlý plochy jsou právě teďkon vlastně už tam byly zasázený stromy. A takže jsou to malý stromky, ale už tak 5 let tady rostou. A jsou to takové bloky, takové jakoby fláky různých druhů. Mě by teda zajímalo, jak moc se trefili do toho, co je pro ně vlastně přirozený. Tak to by mě, to si pro tebe nechám jako diskuzní téma, až zase třeba se sejdem, ale no, to mě napadlo, když jsi mluvila o té revitalizaci. No, ono těž právě to vlastně záleží, to jakoby právě tady ta revitalizace těch poničených těžbou míst, to je taky věda sama o sobě. Tam strašně záleží, jakoby, že jakoby, co je tam poničený, že snaha je tam dát
pokud možno, že nějak tu původní vegetaci. Existuje mapa potenciální přirozené vegetace České republiky a je opravdu třeba nějak to jakoby vymyslet, ale ono pak se tam musí pracovat s takovou nějakou třeba s tou sukcesí, že nejdřív tam nalítnou takový ty světlomilný stromy, kterým nevadí to sluníčko a jakoby naopak to mají rádi, ale vlastně ty připravují cestu nebo připravují půdu pro takový ty, jak se říká, takový ty stromy toho vrcholního stádia, takový ty lesní, že ty potřebují přistínění, hlavně když jsou mladí, tak potřebují přistínění. Takže vlastně jakoby třeba takový klasická pionýrská dřevina, se říká, že bříza, která tam nalítne, ta si naopak v tom suchu a sluníčku lebedí, toho potřebuje, ale jo, připravuje půdu, to, že tam pak budou nějaký ty buky, duby jednou. Ale jako u tady těch poničených míst, já si myslím, že se to dá se to perfektně vrátit, ale taky je tam zase třeba přistoupit tomu opravdu odborně, zodpovědně, vybírat ty správné dřeviny a zase pak jakoby, a zase tam člověk musí počítat s tím vývojem, jakoby, co tam dát na začátku a co tam chce mít cílově v tom posledním stádiu. To je hrozně zajímavý. No tak to se těším, že třeba i tady v tom prostředí na těch březích se teda dějou i další vývoj, protože se začínají jezdit turisté a bude tam kopání, ale myslím, že bylo hrozně fajn, aby třeba tady vyrostla nějaký koutek toho, nějaký takový infokoutek, jak to probíhalo a jaký jsou plány. No, už se chýlíme ke konci a vlastně máme tady poznámku od jednoho diváka, že vlastně v Beskydech také byly podobně jako v jižních Čechách, tak jsou tam vytvořeny nějaké umělé vodní plochy, které přispívají k tomu k dobru té krajině. A ještě to trošku souvisí i s tím, že stromy mají i schopnost teda snižovat teplotu. Jak to s nima je? Jakoby třeba v tom městě nebo v ulici, jak v čem nám stromy v tomhle můžou být dobru? Stromy, ono se jako právě zase v souvislosti s tím vedrem, jak byly poslední dobou ty velký, že jo, vedra ve městě, tak že asi, víš, jak jako Prahou projížděli kropící vozy a ochlazovali, přímě řečeno, kdyby pražské ulice byly plný stromů, tak by ty kropící vozy nebyly třeba. Ale to jsou jako opravdu vědecky dokázané, že stromy opravdu mění klima a že ochlazují vzduch v létě a opravdu jsou schopní to snížit o nějakých 3 až 4 stupně. Ono je tam jakoby, ono je těch efektů víc, jednak jakoby oni ten vzduch zvlhčují, což jako už je jenom, už tady to je úplně úžasný, že zvlhčí o nějakých 5-7%. A potom jakoby to ochlazují a ono je tam vlastně takový ten efekt, jednak, že vlastně hážou stín a potom vlastně, že jakoby ty základy fyziky, teplej duch zde nahoru, studený dolů, takže vlastně jakoby jak ten strom vrhá stín, takže pod ním je chladněji a že to tam vlastně cirkuluje. Já si myslím, že každý ví, že v létě je hodně velký rozdíl, jestli člověk stojí pod stromem anebo mimo strom. A teď umžil ještě v tom městě, jak je to všechno betonový. Takže ono se říká, že stromy ve městě mají hrozně moc funkcí, jinak že ochlazují ten vzduch, zvlhčují. Potom vlastně, jakoby, že ty stromy taky přispívají tomu vodnímu režimu, že vlastně stromy vypijou tu vodu, takže ta voda neodfrčí do kanálu a do moře, ale že vlastně jakoby zůstane tady na tom místě. Je to opravdu, jo, taky samozřejmě znižují prašnost ve městě, to je taky jako hodně důležitý. A vůbec jakoby taky nějaký takový ty kladný jonty vážou a tak dále, že to souvisí s těma procesama, s tou fotosyntézou, co probíhá a tak dále. Takže stromy ve městě
jsou fakt důležitý, hlavně v létě. No, furt, ale jakoby v těch letních horkých měsících jsou z toho schopný hodně udělat. Ale pak tam je problém, že ten strom, co má nad zemí, má i pod zemí, takže stromy ve městě jsou skvělý, ale musí se jakoby počítat právě při té výsadbě a dát jim dostatečný prostor. Že pokud zase těm stromům my nedáme to, co potřebují, tak pak oni nám zase nedají to ochlazení vzduchu, co bychom my potřebovali. To je úžasný. Úžasný, jaký je na jednu stranu jednoduchý a na druhou stranu někdy obtížně nebo lenivě aplikovatelný způsob řešení těch výzev městského života máme k dispozici. No ale úžasný, že máme teda taky lidi jako seš ty v tomhletom oboru a nejenom, že k tomu přistupujou jako se hlediska znalosti, ale i srdcem a navíc teda u tebe je tam ten úžasný takový i ten duchovní rozměr, že si uvědomuješ tu potřebu po pokoře a že to vlastně spolupráce s tím nejvyšším architektem. Super, tak moc děkuju. Krásně nám ta hodinka utekla. Rozhodně to je spíš taková ochutnávka, než vyčerpávající povídání. Je mi úplně jasný, že ještě mnoho nebylo řečeno, ale moc děkuju, že jsi byla naším hostem v tomhle posledním pořadu a ti, kteří se třeba tady náhodou úplně poprví, tak už je to šesté povídání a ty předchozí jsou online, plus ty, co ještě nejsou, tak budou, ještě tam řeší nějaké praktické věci, takže můžete i zpětně vidět. Tak děkuji, že jste se připojili. Je tady dobrovolná možnost pro ty, kteří by třeba se chtěli podívat na chvíli do Bible, tak po nějaký chvilce bude tato místnost otevřená a podíváme se na takový příběh taky, který se odehrál u stromu na Moruši, mimochodem. Takže k tomu jste zváni. A zároveň doufáme, že zase na podzim bude další série, ne teda Mission Spring, ale zřejmě Mission Fall nebo něco podobného. Tak jo, tak moc děkuju a těším se zase někdy příště.